Tak menší pauza, hladí se basa. Tak pojďme. Ještě nějaký kvůlek zkusím. Jak se jmenuje? Je tak spadra, budete si spomněl soudně v posledně. Přijde učitelka v Míchově do třídy a říká: tak a teď si dáme diktát. Tak a teď to se nevíš, jo. Dětské to nutí. Máme už druhý. Máme druhý umeníka a ani nezik nedávám vyhrubou vtipek. To je vtipčí. Ještě mi to vůbec nevěří jako vtipek, to je docela trapas. Záleží mi má we'll be right back.